V Mladé Boleslavi se pracuje na mnoha investicích. Některé se už podařilo dokončit, jiné se naopak chystají. Tento rok, dá se říct, dokončujeme takové ty velké investice, na které se dlouho čekalo, ať už je to bazén, který teda někde od dubna funguje poměrně podle mě dobře. Teď se nám trošičku protahuje ta sportovní hala, každopádně poměrně dlouho se tady na ní čekalo, takže i když je to nepříjemný, tak prostě tady bude a uvolní zase ty kapacity tady v tom městě pro ty sportující. Pak je tady řada věcí, které se týkají komunikací, dodělala se vlastně ulice u stadionu, poměrně velká investice, někde kolem 30 milionů korun a potom nás teda tady dobíhají různé havárie a takové ty velké opravy, třeba ulice Viničná, když se to nezdá, tak nás bude stát někde 14-15 milionů korun, což je třeba zrovna polovina částky, co nás stála ta sportovní hala, takže je tady hodně investic, některé jsou menší, větší, každopádně ta potřeba těch finančních prostředků na to, co jsme tady udělali, je poměrně velká. Zároveň bude velká potřeba do dalšího období, kdy se v současné době připravuje spousta projektů, aby se mohly čerpat peníze z Evropy. Víme jenom, že z Ministerstva pro místní rozvoj, z takzvaného IROPu, budeme čerpat okolo 600 milionů korun, které budou na ty projekty, které Evropská unie podporuje. Především se jedná o nízkoemisní autobusy, nějaké chytré zastávky, potom P+R parkoviště, to znamená, budeme si moct navýšit kapacitu parkovišť tady v Mladé Boleslavi. To doufám, že klapne, protože ta potřeba těch parkovacích míst je tady ohromná. Potom si šáhneme na cyklostezky a hlavně na rozšíření kapacit, ať už na školách, kde ta podpora půjde především na vznik technických učeben nebo na výstavbu nebo dostavbu nových školek. Co se ještě řeší vedle toho, tak je nějaké sociální bydlení, kde by měly být nějaké prostředky na výstavbu nových sociálních bytů. S tím se řeší vůbec, co to je sociální byt, jestli to mohou být startovací byty nebo jestli to bude skutečně pro nějaké sociálně slabé. Takže uvidíme, jak to půjde, jak říkám, v sumě nějakých 600 milionů korun jenom z jednoho ministerstva. Potom jsou další ministerstva, které ty programy budou teprve otevírat a tam jsou další desítky, stovky milionů, na které si třeba došáhneme. To znamená, v současné době se opravdu hodně intenzivně pracuje na tom, aby jsme měli ty projekty připravené a až ty výzvy přijdou, tak aby jsme akorát předkládali a finálně realizovali. Roman Klesa, 1. Boleslavská, magistrát města Mladá Boleslav.